Duka tady byl před 8 lety na vizitaci, podívat se, jak ten kostel je demolovaný, jo. Přivedli jsme ho sem a mluvilo se o tom, kdyby se ten kostel, jak si opravil, jaký by bylo možný další rozumný využití. A Duka přišel na nápad, že by se tady mohl udělat depozitář poškozených, ale zvonů, jo, z Královéhradecké diecéze. Milé dámy, vážení pánové, vzácní hosté, je mi velkou ctí vás přivítat na tomto místě v kostele Nejsvětější Trojice v Suché. Já jenom jako starosta města Nechanice jsem velmi rád, že toto setkání se dnes uskutečnilo. Chtěl bych poděkovat všem, kteří přiložili pomocnou ruku, ať už to jsou představitelé obecně prospěšné společnosti Hradecký venkov. Chtěl bych poděkovat všem, kteří přispěli, zástupcům ZIFu, že přispěli dotací, místním občanům, že přispěli prací, nápadama, v tomto posledním týdnu opravdu i rukama. My jsme jako místní občané byli zde v Suché osloveni, abychom se podíleli k dnešnímu oslavnostnímu dni. Začalo to už v loni, kdy mužskou silou muži opravili schody před kostelem a odvedli dost velmi náročnou fyzickou práci a vlastně umožnili přístup ke kostelu k dnešnímu, jak to dnes vypadá. Ženy přinesly květinovou výzdobu, podíleli se na opravdu hezké výzdobě a tímto bych chtěla všem poděkovat, kteří přišli a opravdu svůj volný čas věnovali tomu, aby tento dnešní den byl takto slavnostní. Vážený pán starosta města Nechanice, starostové, paní starostky, vážení členové Hradeckého venkova, milí občané, drazí bratři a sestry, jsem já velmi rád, že jsme se dočkali tyto vzácné chvíle, kdy po mnoha letech se opět zdejší kostel Nejsvětější Trojice zde v Suché opět otevřel. A je to velice zajímavé, protože teď v neděli bychom slavili pouť, jak to prostě se zhora je řízeno. Vážení přátelé, milí hosté, dovolím si tento úžasný den vás zde také přivítat jménem společnosti Hradecký venkov, která tady byla již zmiňována. Chtěla bych vám představit činnost naší společnosti, protože vlastně díky té činnosti se tady vlastně dneska setkáváme a všichni žasneme nad tím, co se dá udělat a jak se vlastně může zase jedna krásná, úžasná památka probudit. Někdy od roku 1350 je první záznam historický, že tady stál kostel, dřevěný kostel a samostatná zvonice. Na té zvonici visely tři zvony tenkrát. V roce 1870 se tehdejší hospodář tady na tomhle panství Harachovským rozhodl, že postaví pro sušský věřící nový kostel a v roce 1870 kostel starý zbourali a během dvou let postavili kostel novej. Přenesli z té staré zvonice zvony pouze dva teda na zvonici novou. No. Zvony tady dočkali až do druhé světové války a v závěru války někdy v lednu roku 1945 Němci ty zvony zrekvírovali, ale nestihli je už rozstavit a zvony se našly někde, nebo jeden se našel, ten, co tady visí, někde v Praze a protože na tom je emblem sušský, tak ho dopravili zpátky a na Václava 28. září v roce 1945 ten zvon vytáhli znovu na věž s velikou slávou. Dobrý den, já jsem moc ráda, že se tady s váma můžu dneska setkat. Já když jsem byla oslovena těmito energickými dámami, myslím, že místní akční skupina je opravdu to správné slovo, tak jsem nepochybovala ani chvilku o tom, že ten jejich záměr se opravdu podaří. To, že se tady podařila zachránit kulturní památka, mě velice těší samozřejmě z pozice ředitele nebo ředitelky muzea. To, co dělá muzeum, je záchrana kulturního dědictví, tudíž ty naše aktivity se vzájemně potkávají a jsem ráda, že já můžu přispět k tomu, že vy tady můžete mít kousek muzea, že to muzeum z Hradce Králové přišlo až sem k vám do Suché.
Je to kousíček z staré zvonařské sbírky, která se do muzea dostala někdy počátkem 20. století. Tam je vám ty velké a významné kusy, které máme, tady chceme zapůjčit a odprezentovat. Takže já budu doufat, že se našim předmětům u vás bude dařit dobře, že je zhlédne co nejvíce lidí a přeju všem, aby se vám to líbilo. Děkuju. Sucha mám velice vřelý vztah už ze svého dětství. Moje babička pocházela z blízké vesnice Třesovice a já jako malá holka jsem s ní chodila na návštěvu ke zdejší její tetě do Suché. A pamatuju si, že tento kostel byl jakousi dominantou a skvostem. Samozřejmě postupem času tato dominanta tento skvost ztrácel na kráse. Ale dnes, když jsem tady, tak jsem shledala, že i v této podobě má své kouzlo a věřím, že i dnešním dnem si najde své obdivovatele a začne znovu žít. Myslím si, že velkou zásluhou i na tomto dění má vlastně dotace z Královéhradeckého kraje, z dotačního programu Památková péče, který přispěl svými finančními zdroji na opravu střechy. A věřím, že i postupem času se najdou další finanční prostředky na jeho zvelebení. My doufáme, že ve spolupráci s panem farářem Marianem Benkem bude sloužit nejenom pro církevní účely, potažmo nepředpokládám, že tady budou nějaké pravidelné mše, spíše výjimečně, ale že se můžou zde konat jako v minulosti naposledy někdy před více jak 20 lety třeba pohřby, svatby církevní a tak dále. No a jak říkala předsedkyně správní rady paní Kudhanová, tak doufáme, že bude využíván i pro kulturní akce, společenské koncerty, a to nejenom pořádané církví, ale prostě i tady místními občany, městem Nechanice nebo jinými sdruženími.